pěkně. Prostě jestli tam můžete vynechat třeba 2 metry toho poliše, tak to udělejte. Protože oni, nebo si zkuste změřit jako ty kamna, jestli je chcete mít v rohu, oni vám je napálí do rohu, ano. A prostě... No, takhle, oni, tak dejte třeba 5 cm odezdí od zvoníky, budou kamna, osa. Tak to je vlastně půl metru od zdi, od vnitřní a dáte půl metru na každou stranu, když to udělá. Thank you.
Výčerka, jedeme, Výčerka, jedeme, Výčerka, jedeme, Kučerka, jedeme. Ty už pak budete s váma. Jo? Děkuju vám, děkuju. Mějte se. Počkejte. Jo, ale já to objednám, prostě materiál zítra a objednávám a máme společně. Jo? Mějte se na shledanou. A pojďte, budík, a jsme na ní, jdeme! Pojďte, čapne! Dobře, Tome. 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 Dobře, Tome.
Ty máš ty Janek. Tak, pojďme hodit. Počkej. Ty neumíš dělat kluky? Nevadí, první, pojďte, jedem. Paráda, paráda. Tak, to je ono. To je ono. Dobrý, dobrý to je. Haleluja, vidíš? Haleluja, ty vole. Je taková radost, že to jsme byli v dvou hodinách. Takhle,
Ty chudná tady ten? Pěkně, Ivane! Skuhnete. Hezky, hezky! A znovu! To je ono, pojďte, jdeme, pro další bodík, trpělivě. Kučerka! Kučerka! Kučerka!